Tak přátelé, tohle je den před šedrým dnem tady v Poděbradech, takže spíš tak jako pršo sněží, je to trošku humus. Je to takový, jak se říká, počasí, že by ani psa nevyhnal, ale jelikož nejsem pes, tak jsem šel pro chleba. Řeka zakalená. To je teda podívaná. Před pár dny tady napadlo něco. Škoda, že to nevydrželo. Bylo to docela dobrý. Tak zde odbočka do Choťánek, kde bydlí malinkatá Ivetka a Čajánek.